Vážení přátelé, je to tu, máme tu šampionát a jsem schválně zvědav, bude teploučko, bude sněžit, jsem zvědav, kolik dokážu urvat bodů. Respektive, přiznám se, teď nevím, jestli se boduje i šampionát. Vím, že 100% olympiáda se neboduje, ale jestli se boduje i šampionát, nebo respektive, jestli se ty výsledky počítají do svěťáku, nebo v mém případě Europe Cupu, nebo se venčit páru. Ale to mi nezabrání dávat největší na starém sněhu, škoda. Dávat si ty největší naděje, co se týče výsledků, protože zkrátka jednoduše chci ty zatracený medaile. A my vám ty medaile přivezeme. Tak. Teďka, jestli má být teplo. 4% na 8 plus, plus 8 plus 2 na novém sněhu. To by mohlo jít. A cože to jedu? Sakra. Jo, sprint. A pome, a bojujeme za Českou republiku a chceme ty výsledky a chceme ty medaile a my vám ty medaile přivezeme. Sakra, z čeho to je? My vám ty medaile přivezeme. Jsou 3 stupně, takže zatím mě to nefunguje, doufám, že to půjde nahoru. Ty brďo, v čem to bylo? Já mám úplně výpadek. Jestli to někdo prostě nás ví, tak ať mi to napíše, protože já teďka jsem ale úplně člověče... Ty brďo, to je kopeček. No, nevím, pamatuju si tu hlášku, ale nevím z čeho je. Jestli z okresního převoru, ne. No to asi není zas tak důležitý. Že? Důležitější je, co předvedu. Dnes teď si uvědomuji, že to je sprint, takže já můžu makat trochu víc. Ale už jsem přes střelnicí. Takže... bych asi zase to neměl přehánět. A proto to právě schválně přeženu. Perla Sibiře, hustě. Let's go. Škoda té jedné chyby. Jsem si říkal, že to není nějak blízko, čoč. Ale nevadí, Jiřo, ty seš klasický antistřelec, takže... zatím je to v pohodě. No, ze 3 lidí jsem druhej. Jeden stupeň, to je blbý, ono to jde dolů. Nemohlo by to jít nahoru, prosím, ještě trochu. Nemohli by se oteplit. Rosničky, přivezte mi sílu. Jo, tak místo toho to šlo na nulu. No tak díky žáby, no. No, ono je to celkem jedno, ale... že místo Bauhaus je tam Bagratio, nebo co? Tyjo, -1 dokonce. Já vlastně zapomínám, že teďka jedu jakoby v Ibu Cupu, tudíž všichni ti jsou daleko lepší. A taky logicky žádný z těch men neznám. Zatím teda samozřejmě. -2, ty brďo.
Tak jestli dám nulu, tak mám šanci mít dobrý výsledek. Je celkem rychle. Tak a teďka Jiřino, musíš prostě makat. Vyhodilo mě to doleva, ale to nevadí, musíš makat. Jo, teď musíš předvést maximální výkon. Maximální biatlon. Víte, co je sranda? Během toho, co to teďka právě natáčím, tak probíhá evropský šampionát. Včera jsem se díval na... To byla stíhačka ženských. Ty kokso tam fučelo normálně, úplně nechutně. Vůbec nebylo překvapením, když měli normálně pět kol, jo, to znamená pět chyb na té, třeba na stojce. Tam v jednu chvíli začalo tak šíleně fučet, že normálně ženský dávali pětky, prostě úplně suverénně. Jedna Ruska přijela druhá, stála tam ty brdo asi minutu a půl a měla tři kola, myslím. Teď si nespomínám, to teďka přesně jako nevím. Ale ještě chci říct, že jo, na poslední střelbu přijela Němka se 40 vteřinovým náskokem. Udělala tři chyby a vyhrála to Moldavanka, která měla jedno kolo a přijela asi, no ona přijela těch 40 vteřin za ní a když odjížděli ze střelnice, tak měla náskok 20 vteřin. No někdo může říct, je, někdo může říct, že to je prostě proto, že jsou na evropském šampionátu v fůzovkách ti horší, ale jako jsou tam docela známý jména, jako některý. I když je jasný, že většina se už jako odebrala do Pekingu, že jo. Jo, počkej, tady ještě nějaká zatáčka, moment. To by mi mohlo vyjít až do cíle, ta zelená. No, tak dobře, no, tak 1 plus 0, 10 vteřin náskoku teďka, tak jsem zvědav, jak budu klesat. Za to to nebude, už jsem druhej. Pořád jsem druhej. Dominik Windiš mě dal. Oh. Babikov, tak samozřejmě to už jsou známá jména. Třetí jsem. Čtvrtý. A skončil jsem čtvrtý. Jo, no. Windiš měl 0-0, to chápu. A ti dva byli o dost rychlejší na lyžích. A další naši, vím, že tady jel někdo. Šíma je 1 plus 2. Velký špatný. Bartko 1-1. Ale tady je ještě Václavík tady, taky za tři. No ale tak, jsem čtvrtý. Na lyžích jsem byl šestý. Hm. Je pravda, že já jsem to první kolo moc nemakal. Tady jeli štafetu, my jsme skončili desátí. A tady jeli evropský pohár. Hm. Takže počkej, jak to teda vlastně? Já jsem se jakoby díky tomu, že jsem nahoře, tak jsem se probojoval do šampionátu IBU. Což zní zajímavě, ale dobře. Ale byl jsem čtvrtý, což je super, takže tím pádem logicky by se to nemělo počítat do. Logicky by se to sem nemělo počítat, protože ne všichni, že jo, mají šanci se toho zúčastnit. Bych předpokládal. No a je moment. Frost Snow, dobře, a je to stíhačka, jsem čtvrtý, startuju, to nezní vůbec špatně. Frost a sle sněží, 1% je pro amatéry, potřebuju něco do mrázu na novej sníh. Tohle by bylo dobrý, ty to by měly být rozinolky, si myslím, ale je to asi kvůli licenci, je to napsaný trochu jinak. I když... Jo, to je super, ale 1% je málo. Minus 12, minus 16 na novém sněhu, 5%, beru. Díky za tu tabulku na Discordu, díky za ní. Ale už sám jsem věděl, že byl příliš línej. Počkej, jakže startuju, teď já jsem měl ztrátu 7 vteřin. Jo, on teprve teďka vyjel ten první, jo, tak to jo. Dobrý rukavice dole. A je minus 17, výborně. To přesně sedí. A vzhledem k tomu, že jsem v šampionátu IBU, tak samozřejmě najednou už nejsem nejlepší.
Moje hodnocení je naopak průměrné, ne-li podprůměrné. Tudíž moje srdíčko bude plakat lehce. Ale to nevadí. Sakra rusáku, nech mě. Babíkové, to jsme si nedomluvili. Jo? Výborně, výborně tamten. Je vlastně jedinou šanci, jakou mám, jakous takous, je čistě střílet, což je zásadní problém. Ale když budu čistě střílet, tak že jo, oni budou moc třeba chybovat. A tím pádem já bych se mohl dostávat dopředu. Jsem ho dobře vystrnadil teď. To bych řekl, že jsem to měl lehce prstíky, ale to nevadí. Kursus. Škoda, zrovna ten poslední náboj. Ale dva přede mnou taky krouží. Chtěl jsem to uspěchat, no jen co je pravda. Tak malinko zaberem. Šestej. Ale utrhl se jenom ten první. Ten má teda náskok jak svině. To je pátý, čtvrtý, třetí, druhý, jo? Tak to jsou všichni přede mnou. Bude asi souboj o druhý místo. Dominik Windisch prostě úplně suše, jakože lol. Amatéři. Jdeš blbě, jajíčko. What the fuck? Dobře, no, tak já umím taky zabrat, hele. Jak to vypadá za mnou? Sakra, další rusák. Jdu se zase babíkov, ty vogo. Aj. To se nevyplatí. To bych musel mít vyšší rychlost. Zkusím příští kolo. A za náma vlastně je Babíkov a pak už je mezera zase, což je super. Tak, vím, když už udělal chybu. Mhm. Druhou chybu. Třetí chybu, OK. Začínám se lehce děsit. Jo, Windisch 3, já 0. Když někteří taky. Ten Švýcar taky 2. A Jiřina je 4. S tím, že ten první je hned přede mnou. Kde je ten Babíkov? Za mnou někdo jel, kam zmizel. My jsme odjížděli spolu, kam jsem... Jo, jestli on nejel na trestný kolo. Akorát jel tak blbě, že to vypadalo, že už odjíždí, ale pak ho to smetlo na trestný kolo. To je jedině. Není to Babíkov před... Ne, to je Povaricin. Tohle Japonce nakrájím, ty brďo, na nudličky a udělám z něho šodo. A zdravím všechny fanoušky biatlonu. Vlastně pro vás je čtvrtek, to znamená, že už začíná pomalu olympiáda. Protože zahájení je sice myslím v pátek nebo v sobotu, možná v pátek, nevím. Myslím, že v pátek. Ale vlastně
Některé soutěže už se rozbíhají ve čtvrtek, myslím. Nevím teda který, ale předpokládal bych, že by to mohl být hokej. Nebo nějaký kvalifikace, víte co. To jsem zase tak podrobně nestudoval, že dneska začíná olympiáda. Ty brdo, mají dvě olympiády ve dvou letech, je to hrozný. Tak, pojďme na stojku. Těsně, ale o všichni tři máme jedno kolo, tak dobrý. Val. Nemusím teďka plítat energii, protože všichni tři máme jedno trestné. Tím pádem se v podstatě vůbec nic nezměnilo. I ten Japončík. Za mnou, jak... Fuck jede, hustě. A měl dvě, škoda. Já jsem měl pocit, že jako fakt, ale měl končit přece loni, nebo předloni, ne loni, myslím, se přece loučil, ne? A docela dost mě překvapilo, když najednou, kdo to tady vedle mě stoupá, když najednou jsem spozoroval ho ve výsledku, ne, ve štafetě jsem ho viděl, říkám, počkej, co tady děláš? Což mi připomíná, ne? Jsme byli na badmintonu. A tam byla, tam je jakoby, nevím, jestli se tomu dá říkat servírka, to byl prostě holka za barem, ne? A byla tam futerí. Ty vole, co je? Byla tam futerí a jako to jako v pohodě, ne? Trošku mi to překvapilo, protože tam byla ve čtvrtek, ne? Má futerí a ty byl čtvrtek, přišel. A my jsme tam přišli a ona tam byla zase, ne? A já na ní. Vy jste tady zase. A já jsem to myslel, jako, že samozřejmě ve stylu. Vy jste chudělo tady dva dny za sebou, nebo možná teoreticky tři dny. Protože jsem dodal, a nebo ještě pořád. Tak samozřejmě jsem to myslel jako ve stylu, vy jste tady jakoby, že jo, dva dny takhle za sebou, ale pak jsem si uvědomil, že to znělo blbě. Tak stane se, no. Jo, ten lídr nám zase ujel. Počkej, ale teď přece všichni jsme měli kolo, tak jak je možný, že on tak ufíčel. No to je jedno. Důležitý je, že když dám nulu, tak je to nadějný. Proč stojíš tak vpravo? Jasně. Neuspěchal jsem to. Švýcar je v prdeli, tři kola a Jiřina odjíždí druhá. Teď mě musí podržet líže, ty brďo. Musí mázat česká úplně makat, vyloženě, jako ne vždycky se nám daří mázat v posledních letech, což je takový depresivní docela, protože Jäger mimochodem pět kol tam vidím, protože dřív bývali jako naši mazači nebo ti servismeni úplně prostě boží, ale v posledních letech mi přijde, že to je takový jako patamát trochu, někdy. Někdy se to povede úplně bombastický a někdy je to takový, že dobrý, ten Rusák je daleko. A přede mnou ten Nor. Jiřino, pojď. Nezapomeň, že tam je ta zatáčka. No to esíčko ještě. A tak ajíčko se taky drželo tou lešnečí rychlostí, tak jsem to nechal být. Teď ho musím docvaknout. Nore, nemáš na to, jsi vyfluslej, vole. Dívej se, neumíš projít zatáčku. Haha. Zavřu tě. Neslyším Jiřího Reimana, jak křičí vítězství. Hey! Já jsem vyhrál.
Krásný výsledek. Kolikátý je tady fakt Japonec, až 15. nakonec. Tady jsme byli vyrovnání, takže kvít. Tady jeli sprint, Latipov, a v Evropě hráli stíhačku. Ale možná vzhledem k... Počkej, Ermic nahoru vede, ne? Ne, Ermic nevede. Zase si říkám, že vzhledem k tomu, že tady jsou ti v úzovkách horší, tady zbyli, tak by vlastně ty body klidně mohli udílet. Velice chladno sněží. Zase? Individuál. Zase? Dobře, velice chladno sněží. To by bylo... Toto by tak odpovídalo. Minus 4, minus 10. Já si myslím, že velice chladno bude tak... Toto by bylo dobrý, ale na novém sněhu. Ne. Ne. Zkusme. Minus 8 až minus 12. Individuál. To je největší naděje asi Markety Davidové na olympiádě toto. Což, jako upřímně řečeno, mě přišlo takový debilní, že oni mají dva závody a z toho už vyhlašují mistra, ne? Nebo respektive malej křišťálový globus. Jo, mě to přišlo takový stupidní trošku, protože že to jsou dva závody, tyvo. Jako zase je pravda, že abyste vyhráli v něčem takovým, je minus 10, super. Abyste vyhráli v něčem takovým, tak musíte být hodně vepředu, že jo? Ideálně dvakrát první. Takže je to svým způsobem jakoby těžký to vyhrát. Ale zase, jako jsou to jenom dva závody, jo? Kdyby se do toho aspoň počítala ta olympiáda. Ale ono nič. K Lucce Charvátové a jí šte... Štafetě už jsem se vyjadřoval minule, to už je hodně stará informace, vlastně i ten křišťálový globus. Co bych vám ještě tak řekl, abych tady vyplnil to, kdy já jedu? Mám vás rád? Nevím. Teďka nezačal sprintovat, tak to bude trochu horší. Ne, já přemýšlím na nějakou jakoby historkou z natáčení v programátorském životě, ale abych skutečně tedy navázal na Jiřu a jeho MotoGP a programátorské historky, ale teď mě nic zrovna nenapadá. Tak jako napadá, jo, napadá mě, jsem řešil teďka v jedné léčebně, na jednom počítači nám nejede něco. Ale to vám řeknu po střelbě. Která je extrémně důležitá teď. Já jsem si těch 30 vteřin prostě nemohl odpustit, že? No, tak volali, ne? Prý, no na jednom počítači nám nejde část XY, ne? A já říkám, na jednom jediným počítači, říkám, OK, máte tam .NET nainstalovaný, který je potřeba, jo? I v Progresu je potřeba .NET, protože my používáme, že jo, do Progresu, což je ten programovací jazyk, který používáme, celým jménem OpenEdge Progress. Jsme na verzi 11.6 teďka. Ale už vyšla 12, myslím 12.2, kam přidali, pozor, jo, to malinko odbočím, kam kluci přidali, kdo zná C-Sharp a všechny další programovací jazyky, přidali funkcionalitu plus, nebo respektive operátor plus. Takže už nemusíte jako idioti psát třeba i rovná se i plus 1, ne, můžeš napsat i plus. Myslím, že plus i tam není. Ale to bych kecal, ale to není důležitý, jo. Tak ale samozřejmě přidají tam .NET, to už někdy kdysi dávno. Takže v pohodě. A ta část, o kterou jdu a kterou jsem programoval já, tak používala .NET, ne? A já říkám, máte tam nainstalovaný .NET? Jak to zjistím? První otázka. Říkám, no podíváte se, jestli je nainstalovaný. Ale vzhledem k tomu, že je nativně ve Windowsech, tak jsem se pokážil, jo. Takže se podívají, říkám, OK, volali druhý den znovu, ne?
No a že tam dotnet je, ale teďka pozor, dotnet je vypnutý, mám ho zapnout, otázka, tak jsem se zdržel, nemůžu že jo ironicky říct ne asi. Tak jsem řekl jo, ok, a říkám, případně zkuste ještě spustit nějakou další dotnetovskou obrazovku, když to pojede, problém je v tom okně, když to nepojede, tak je to jasný. Proč furt stojíš tak vpravo, sakra? No, myslel jsem si to, že to zbytečně uspěchám. Ale teď jsem si všiml, že takový to divný cvak, že měl být asi kalibr. Předpokládám. Ale škoda té poslední rány, no, tak si propadám. Tyjo, měl bych ho 10-12. No takže to tak zavolá zpátky. Tak zavolal za chvilku a říká, no tak ta další obrazovka ta funguje v pohodě, ale to furt nefunguje. To prostě kliknete a umře to, ne? Říkám, OK, ale bez přístupu na ten počítač vám nic víc neřeknu, jako víc nevymyslím. OK, tak zajistil přístup. Což je docela jako úspěch, protože ta léčebna jako je alergická na to, když se k ním připojujete. Vzdáleně, jo, takže nemůžete třeba zapnout TeamViewer, hele, ukažte mi to, ne, musíš bádat, tyjo, křišťálová koule hadra. Jako, chápu to, je to jasná politika, ale bezpečností, ta jejich, ale přeci jenom, že jo. Když takhle něco potřebuješ rychle udělat, přede mnou jede Slovinec, tak je to docela blbý. Tak jsem se tam připojil a zkusil jsem si to, jo, okamžitě to spadlo, prostě říkám, nebo ne, spadlo, no to, na to kliknete, na to okno, chcete ho otevřít. A nic. Jo, začne to točit a nic. Říkám, super, tak jsem to zabil přes práce. Koukal jsem se do temp adresáře progresu, tam se mi vygenerovalo všechno, co mělo. Říkám, OK, super. Je to nově nainstalovaný počítač, napadlo mě, hele. To okno používá web browse, což není nic jiného, než prostě jakoby internetový prohlížeč, hodně zjednodušený. Problém, používá to Internet Explorer. Ještě nějakou retardovanou verzi 5, jo, je to založený na tomhle. A teď mi dejte chvíli. Super. Tak jsem si říkal, OK, je tam nainstalovaný IEčko, bylo. Tam super, verze 11, není problém. Tak jsem si otevřel tu webovou stránku, protože to funguje tak, že já vygeneruju HTML, v tom okně vygeneruju HTML a normálně ho zobrazím v tom webbrowsu, jo. Nic složitýho. Nebo respektive, už to nabopnalo jako prase. Rád bych to předělal do Angularu, abych to měl aspoň malinko jednodušší, protože to celý generuju ručně, furt dokola, ještě to mám udělaný tak debilně. Jo, představte si dotazník. A ten dotazník má, že funkci náhledu, tak to vygeneruju jednou. Teďka uživatel dá třeba nový. A Jiřa to vygeneruje celý znova celý ten dotazník, akorát nastavený tak, aby ho mohl klikat, ne? Dá měnit. Tak znovu ho vygeneruje jako idiot, i když ho tam mám, že jo, už vygenerovaný, a jenom tam přednastavím ty hodnoty, které už jsou tam vyplněny. A to jsem chtěl předělat, nedostal jsem se k tomu, ale teď už jsem si říkal, samozřejmě někteří programátoři mi řeknou, zahoď Angular a vem si React. Já vám na to řeknu, já jsem rád, že jsem pobral ten Angular. Nebo respektive, je pravda, když jsem na to koukal poprvé, tak jsem byl zmatený. Teďka už se relativně chytám, jo, v tom Angularu. Ale to je jedno. No a tak jsem si říkal, dobře, otevři tu webovou stránku, kterou vygeneruješ v tom IEčku. Normálně mimo progres. Otevřelo se to, IEčko řeklo čau, je to tady, ne? Říkám, OK, ale všiml jsem si, dole mi vyběhlo. Tato stránka vyžaduje ActiveX komponentu. Chcete ji zapnout? Tak jsem klikl zapnout, super. Tak mě napadlo, hele, jestli to není o tom, že musím i zaplít to ActiveX nativně. Tak jsem si řekl, OK, začal jsem to zřejmě hledat, kde se to nastavuje, protože to nepamatuju. A zbytek po střelbě. Zase si stoupil tak debilně doprava. A jak nikdy, no, někdy si stoupne normálně. Do prdele! Chci říct. Tohle jsem právě nechtěl, tady tuhle poslední 30 vteřinu. No, ale tak jsem si řekl, OK, tak jsem začal zřivě hledat. A najednou připojení ke vzdálené ploše bylo ukončeno. Říkám, ty vole, co je, ne? Tak se připojím znovu. A teď jenom vidím, jak se tam někdo snaží přihlásit. Říkám, aha, takže
sestry, protože ten počítač se jmenuje Sesterna, říkám, sestry mi tam začaly lézt, tak volám, ne tomu borcovi, tomu správci, nedovolal jsem se. Nebo respektive, ještě takhle. Ne, říkám, ty jo, tak zavolám tomu správci, ne? Tak jsem si našel u nás požadavcích číslo, jo, u toho žadatele, jakoby kontakt. Říkám, jasně, tady vidím telefonní číslo, bla bla bla, volám, ne? Tut, tut, nic. Teď jsem se podíval na hodiny, 12 hodin, říkám, jo, tak to je na obědě, ty vole, jsem debil. Tak jsem zavolal asi za půl hodiny znovu, ne? Nic. Říkám, do prčic, tak jsem mu dal čas do jedné, volám, nic. Říkám, ty jo, tak volám na správný číslo, tak otevřu jiný dokument, kde máme kontakty telefonní, a tam bylo úplně jiný číslo. Úplně jiná klapka, ne? Říkám, ty kokso, tak jsem si říkal, ty vogo, kam jsi volal? Kdybych volal na ředitelství, tak by to bylo blbý. No ale, jako nechápu, kde se to číslo vzalo, ale očividně fungovalo. Tak jsem to úplně nepochopil, ale tak volal jsem na to nový číslo a úplně stejný výsledek. Říkám, no nic, tak dám ti poslední pokus za půl hodiny, jako šlu na tebe, ne? Tak jsem volal, nic samozřejmě. Říkám, ty vole, ne? Tak jsem to nechal na pondělí, tak si říkám, nechám to na pondělí, kašlu na tebe. 41 vteřin, no tak 1,5 minuta ztracená, velký špatný. To budu hodně špatný. Tak jsem to nechal na pondělí, udělal jsem si vlastní věci, odcházím z práce a najednou, no volá ten správce z té léčebny, jak to prý dopadlo. A já jsem skončil 10., tak to dopadlo. Ty brdo, minuta 9 vteřin, no tak člověče, Jäger, jsem se mu smál, že měl 5 kol nebo kolik v té stíhačce a tady trefil 4 nuly. Jsem skončil 10. Václavík, 3-1, 3-1, Tak jsem tlumočil, že jsem se na to vykašlal, okej, ne, takže v pondělí mě to čeká znovu. Vlastně pro vás před 4 dny už se to stalo znova, jsem zvědav. Krčmář člověče ve stíhačce 11., gratuluju. A nás čeká masák. Je teplo zase a sněží. Koukám, že tady se to teda počítá do toho závěrečného hodnocení. Kaš. Tady se to pořád nemění. Se přiznám. No, uvidíme, to je jedno. Je teplo a sněží. Tudíž to bych si mohl pamatovat. To byly, myslím, rozinolky. Ne, rozinolky byly do mrazu. Tady byly nějaký super lyže Hamiltonky? 5%, 10 až 6 na novém sněhu, to by mohlo být ono. Takže tak, no, to je taková zajímavá historka. Co ještě mě napadá? Tak napadá mě jakoby ze života naší společnosti, jo, a ne kolek, náš kolektiv je na hovno, ale no zase úplně jako, oni jsou jenom 3 stupně, do prčic. Ale zase to mi přijde jaký, že on, netaktický, něco takového říkat. Vlastně svým způsobem, já jsem tak dlouho o tom, o ničem nemluvil, že kdybych vytáhl třeba půl roku nebo i 2 roky starou historku, tak chybu neudělám. Zbytečně šíjí matkáte, ty brďo, do toho kopečka. Ruský sendvič tady. No, nic takového mě nenap... Ten se tam u... Ten u... Ukrajinec se otočil málem. Ale viděli jste, kdo mu to udělal? Rusák. Aha. Jo, a dneska teda se mi máza fakt nepovedla. Jak se dívám zatím, oni jsou jenom 3 stupně, teda na to, že jste tvrdili, jak bude teplo. Tak já jsem čekal větší teplo. Český servis čekal větší teplo. Ale tak zase záleží na střelbě, tudíž se nebudu zbytečně nervovat, tady ti dva jeli někam do kelu. Zbytečně se nebudu nervovat, ale ještě máme před sebou 4 položky. Plně klídeček, tabáček.
super položka, vím, když mě máme 4 chyby, velký špatný. Dominiku, to asi nebude nějaký dobrý výsledek. 4 stupně, už se otepluje, výborně. Ještě 2 stupně bych potřeboval. Já přemýšlím o nějaké historce, která mě pobavila. Jo, no tak jakože, hele, i syn, to covid, to je věčné téma samozřejmě. Protože já jsem dostal, přišel jsem sice k tomu jako slepej houslím, ale teďka mám momentálně jakoby pod palcem veškerou agendu, co se týká očkování, ne? A nejenom očkování, jo, to vám můžu říct, jo, jasně. Nejenom co se týká očkování jako proti covidu, ale asi víte, protože to proběhlo i v normálních zprávách, nebo minimálně vím, že na novinkách o tom psali, že bylo zavedeno od 1. ledna takzvaný e-očkování, ne? Jednak, a chci říct ještě, že ten poslední má teda zatraceně velkou ztrátu. A to, což v podstatě není nic jiného, než když máte e-recept, ne? Tak asi digitalizaci receptu už asi jste všichni nějak tak zaznamenali. No a úplně stejně, jak funguje digitalizovaný recept, tak funguje očkování, což znamená, že ten, když jdete třeba na tetanovku nebo choleru, o choleru ne, ale třeba tetanovka, ta je asi nejčastější, a nebo třeba očkování proti žloutence, tak se to úplně stejně, jako se zapisuje do nějakého úložiště recept, tak se úplně stejně eviduje i to očkování, ne? No, hned vám řeknu z jakého důvodu. Můžete zatím hádat. V komentářích můžete napsat svůj názor na to, proč se eviduje očkování do toho, do centrálního úložiště. Like, share, subscribe. Like za nulu. No, takže, a eviduje se to z toho důvodu, že přeci jenom, že má to smysl tady u tohohle, že přeci jenom ten doktor, když jdete třeba k praktikovi a teďka, abyste nemuseli sebou tahat papírovou očkovací kartu, kterou já mimochodem tady mám ještě. Tak ona je z roku 90, tak se to dá celkem pochopit. No ale tak, aby to bylo jednodušší, že jo, se jenom stáhne z toho úložiště a má to všude. Samozřejmě ten pacient může dát nesouhlas, aby se to nezdílelo, tím pádem velký špatný. No ale, to je jedno, ne? Takže to mám pod palcem. No a takže mám spoustu historiek, samozřejmě, že jo, jednak ohledně covidového očkování byla třetí dávka, Jiřa na to nebyl připraven, že jsem to tam matlal úplně totálně blbě, funguje mi to dost divně a je to tak jako ve stylu, pokud na to neklikáš nějak blbě, respektive nesnažíš se mi to rozbít, tak dobrý, jak se mi to snažíš rozbít, tak si to rozbiju během 5 vteřin, jo. To je třeba třetí dávka proti covidu, nejde potom upravovat. Což na tom webovém rozhraní, který ÚZIS vyrobil, to jde. Jíza odmítá úpravu třetí dávky. A tady jsem se zastavil, tak říkal. Jo, jakýhle divočin, když někdo zavolá, no bychom potřebovali, my jsme se přepsali, tak tam prostě vlezu dodat v databázi a zřivě to tam přepisuju. To nemám úplně vyřešený, no. A jako děsím se čtvrté dávky. Protože ono, že jakmile dáte druhou dávku, tak je to udělané tak, že se to uzavře. To očkování. No to furt mají úzisáci udělaný, že se to uzavře. Takže tam přibyla třetí dávka. A najednou blá, co máme dělat, že jo? Tak jsem tam na to dal speciální tlačítko. Halus. Výborně, a Bjerntengard. Taky nula, sakra, my půjdeme za spolu. Mě to vyhodilo doleva. No, jo, takže, jo, taková zajímavost, když vznikla třetí dávka, ne, covidový očkování, tak samozřejmě vtipný bylo, že Jiřa na to nebyl připraven, tak jsem tam dodělal tlačítko vtipně pojmenované třetí dávka. Celkem jednoduchý přímočarý, ne? No a teďka oni volali si léčeben, nám nejde uložit třetí dávka, říkám, ty vole, jak to, ne? No a tak jsem se tam podíval na toho pacienta a všiml jsem si, že oni to dělali tak, že nezaložili k tomu očkování třetí dávku, ale založili nový očkování, úplně nový, a k tomu zapisovali první dávku. A samozřejmě i si nevyfakoval, jakože ty vole, nejde to.
ISIN je informační systém infekčních nemocí. Tam jste evidovaní, když jste očkovaní, přibyly tam kontraindikace, což je, jakoby, kdo to neví, tak když třeba máte alergickou reakci, třeba já mám alergickou reakci na penicilin, na penicilinovou řadu, jo, takže mě penicilin dát nemůžete, protože vám umřu. A tak jako to je kontraindikace, jo, na ten lék, na penicilin. Tak, taky tam přibyly žádanky na covid, ty tam přibyly jako úplně první, i když na začátku to nebylo, nevím, jestli už úplně na začátku v tom roce 2020 na jaře, jestli to bylo, už tomu říkali i syn, to nevím, ale to byla první věc, kterou jsem implementoval. Zbytek po střelbě. Skvěle. Už jsem uspěchal. Ale jestli Bjorn udělá... Proč je to zase vyhodilo vlevo? Sakra, on má čistý, já musím makat. Jo, takže přibylo... Nejprve byla žádanka, pak bylo očkování. A teďka přibyly kontraindikace, přibyly lékové žádanky, ale ty jsem hodně dlouho neimplementoval. Jsem ignoroval. Lékové žádanky jsou ty... Já nevím, já to nikdy neřeknu dobře. Ty monoklonární protilátky, ne? Jak se podávaly. Tak teďka už to zase končí, jo? To je prostě na větrné hůrce pomalu si připadám někdy. No ale zpátky k tématu. Tak říkám, že nemůžete zakládat nový očkování, musíte vzít to starý, to už existující a k tomu přiřadit třetí dávku. Jo, to je celkem přímočarý, ale chápu, že jako když to děláš poprvé, tak netušíš vůbec nic. Tak dobrý. Setkal jsem se spoustou lékařů, ty hovado, kam jedeš? Se spoustou lékařů, kteří pořád ještě nechápou, že když zadávají třetí dávku, tak nemůžou založit úplně nový očkování, ale musí to přiřadit už tomu existujícímu. Teď tam ještě přibyly takové featurey, jako třeba, že můžeš uznávat dávku nebo očkování z jiné země, jo? Třeba, to jsem tam teďka dodělával, to ještě jsem nedal na testování, no vidíš. No vy, ve chvíli, kdy vám to teď říkám, tak už jsem to dal pravděpodobně. Co říct si dál? Jo, to jsem chtěl říct. Tak jak přibylo to e-očkování, jo, který je v podstatě úplně jinde, to dělá už si SÚKL, Státní ústav pro kontrolu léčiv. Tak to, ten si to udělal jakoby to, protože ten má pod palcem e-recept a e-poukaz, což jsou poukazy třeba na berle a nebo na brýle. Jo, taky ty poukazy, když má někdo brýle, tak asi tušíte, měli jste v ruce ten poukaz. Tak to je ono v podstatě. A Jiřa vyhrává, úplně jsem mu naložil, to jsem měl strach, ty brdo, úplně suše, yeah. 9.55, hezký čas. No takže jsem dělal to e-očkování a teď jsem ho měl prezentaci pro všechny léčebny, ne? Nebo kdo chtěl. A teď samozřejmě jsem měl covid někdy v druhé půlce listopadu a chtěl jsem mě zároveň s tím, co jsem ukazoval e-očkování, jsem jim měl ukazovat i ISIN. Jakoby zopakujme si to, protože tam spousta lidí furt dělá číčoviny. No a teď samozřejmě jsem byl na testovacím rozhraní a na testovacím rozhraní nějak nenajdeš pozitivního pacienta, protože nejseš laboratoř, která by ti potvrdila, že si máš pozitivní test, ne? Co udělal Jiřa? Jiřa přešel na ostré rozhraní. Napsal magistr Jiří Sabo, napsal jsem své rodné číslo a lisk ho tam, pozitivní test, stál jsem si ho, říkám, tady máte ukázku pozitivního testu, tady máte certifikát, ne? Takže jsem sám sebe ukazoval. No, tak to byla jaká vtipná historka, no. Gratuluji Francouzům, kde je? Míša Krčmářů 3 minut. No, dobře, asi předpokládám, že se to tady taky generuje na 30 vteřin, že bys měl ztrátu 24, to není špatný. V eBookupu žádný závod není. Jasně, protože oni jedou... A tam bylo single napsaný, tak jak to, že tady jsou štafety? Jo, protože... Ve World Cupu teďka... Další štafeta. Dobře. Masák, a to jsou... Dobře, masák. Jo, a jsem v Pyeongchangu na sprintu. No a jak to vypadá tady, mi řekněte.
Já nevím, možná někomu přibyly body, ale fakt jako se v tom nějak nechci pižlat. Důležitý je, že jsem dvakrát vyhrál. Results. Tady. Dvakrát jsem vyhrál. Byl jsem čtvrtý, byl jsem desátý, dobře, no, ten individuál, nebo taky se říká vytrvalostní, ten mi nevyšel. Ale jinak si myslím, že jsem vůbec neudělal ostudu. Tím pádem teďka dál, co nás čeká, je Pyeongchang Europe Cup, Salt Lake City. A jo, takže ještě tohle bych chtěl zvládnout. Abychom to hezky zacelili v příští epizodě, konec první sezóny. Takže chladno a sněživo. Procenta beru. Teď přemýšlím, jestli jsem o tom Missinu řekl všechno, nebo o tom, o čem jsem mluvil. Bože můj, co to je za trať, jo. A je minus 8. Je. Inu. Co se dá dělat, no? Jo, je to sprint, tak já můžu makat víc. Už od začátku. Jako těch různých historek ohledně očkování mám spoustu, jo, ale zase přece jenom jsem podepsal nějaký v úzovkách jako mlčenlivost. Vám nemůžu jen tak říkat. Ale zase je pravda, že jako by nikdo z toho nic nepoznáte, že jo? Toto. Nevíte, o kom mluvím. Jediný, co jsem prozradil, je, že jsem ukázal během prezentace svoje vlastní rodné číslo a svůj pozitivní test na koronavirus. Jako to zase, to jako vzhledem k tomu, že to je moje, tak to můžu, že jo? Protože jsem v podstatě GDPR takový pitloviny porušil jenom u sebe a já jsem sám sobě dal souhlas s poskytováním informací o sobě, tak to by zase tak nemuselo být průšvihový. Bože, to je dementní tráť, ale. Jo, já bych mohl, ale přes střelnici ne úplně dělat takovýhle nesmysly. Počkej, to ještě není střel, jo. Tohle neuvidíte žádného biatlonistu dělat ve skutečnosti. Nikoho. Protože tohle je taková nehorázná pitomost sprintovat před střelnicí. Ale hádám, že tady mi to vyjde, protože ta tepovka se uklidní do té doby. Tak ne, zas tak úplně. Šťuk. No to nevadí, já potřebuji body, protože že jo. Počkej, není to nějak daleko. Jo, tak proto mi to přišlo tak zatraceně blízko. Tohle, jak je možné, že se mi tam nastavila easy obtížnost na střelbu? Jak je to možný? Aha. Tak já jsem byl celý suverénní, jak jsem se zlepšil. Ale všimli jste si, že jsem okamžitě reagoval, jak to, že je to tak blízko. Aha. Ty brďo, já jsem předpokládal, že když nastavím obtížnost, tak je jakoby obecná. Že to platí pro všechny druhy z těch soutěží, a ne, že to je jenom pro jednu. Ono možná, jak mě to hodilo do toho IBU kapu, tak to nějak jako nezvládlo. Co nevím, ale to hodně, teď je to hodně zarazilo. Ale všimli jste si, že jsem okamžitě reagoval, že to je nějak přiblížený. Ale pak jsem si říkal, tak jsem asi blbej, já nepamatuju si to. Už je to týden, co jsem to hrál naposledy. Tak je vidět, že nejsem blbej. Ještě jsem si říkal, v hlavě mi letělo, no tak když tohle je medium, tak už je to asi jednoduchý, je budu dávat hard. A teď si najednou s Ruzou všímám, že ono je to vlastně celý jinak. No, okej, no. Tak to moje výsledky trochu jim jako poklesla jako ta kvalita.
No, tak jsem smutný teďka, ale teď jsem v depresi. Na druhou stranu Garaničev má 3 kola, tak zase tak v depresi být nemusím. Ale nevím, jestli to teda byla stojka nebo co. Já jsem si stoupil doprostřed, tak záleží asi, jak to vyjde. Blbost, ne? Jsem uspěchal. Jedno kolo jsem tam nechal. Jo, ale to je zvláštní, že se to... Protože v obecným... Jakoby v nastavení celé hry mám, myslím, medium nastavený. Takže tam to taky úplně jako neštimuje. Já koukám Slovák 4 kola. Tak to jsou na tom ještě dobře. Čau Rusáku. Vifič. Máš lepší lyže, očividně. Tak to se mi... LOL. Kam si jel, debile? Duraku. Teďka, ze zadu se zve. Što ty gavaríš? No tak já jsem měl takovou radost, že jsem 2x skončil 1., 4., 10. Jaký jsem měl super výsledky. No a teďka se nedivím, že jsem měl super výsledky, když jsem měl tak jednoduchou obtížnost střelby. No, tak Jiře, smutnej z toho teďka. A to budu brečet zbytek videa, jo. -11, jo. Ani nevím, kdy jsem jel, jel jsem nějak jako... Jel jsem nějak brzo? Očividně jo, podle tohoto. Já nezvládám mačka mezeníka zároveň kvéčko, no. S 3 chybama 4 vteřiny jsem ztratil. Tak to poklesnu asi tak na... Myslím si 10. budu a bude to úspěch. Skončil jsem 5., ty brďo. Výborně, výborně, výborně. Krupčík žemlička tady 15-16. Líder 8., takže jsem na něho získal něco. Next. Masák, už rovnou masák. Jo, a potom je individuál, aha. Sakra, 2 dlouhý závody, ale jo, tak dáme to samozřejmě. 658 bodů. Mám náskok, ale klesl jsem, protože... Tyščenko mě myslím předběhl. Ne, byl jsem 6. To je jedno. Ale tak počkejte, settings. Medium, tak jak je možný, že se tam nastavilo, tak ještě počkejte, když dáme quit. Jasně. A půjdeme sem. Tady možná, aha, já jsem žil v domění, že tady mám medium nastavený. A měl jsem nastavený medium, protože jsem zakládal multiplayer a tam jsem dal medium. No, tak proto tady bylo, proto tam bylo v e-book upu asi easy. Tak to mě mrzí. To se omlouvám. To mě fakt nenapadlo. Takže je velice chladno a sněží. To vím přesně, který lyže si mám dát. A myslím, že to byly rozinolky. Ty brďo, no tak to je... Ale tak zase to můžete vzít, že jsem měl s lepšíma těma závodníkama. Protože jsem jakoby postoupil do e-book upu. Ale... Vitale, kam se cpeš, tyjo? Jehle, Čína. Lol. Počkej, mě to nehodilo žádnou rychlost. To jsem se taky vymázl tam, no. Kam spěcháte, ty brdo, je to první kolo, co blbneš? Si myslíš, že vyhraješ tenhle závod v prvním kole, nebo co?
Když si vem, jakým šnečím tempem jedou i ve skutečnosti to první kolo. Když o nic nejde, že jo, v podstatě, když je to masák. A nebo ve štafetě. Přál bych, aby se trochu ochladilo, ještě po jeden stupeň. Při mým štěstí se bude oteplovat. Ale já jsem fakt nastavil medium, protože si pamatuju, že jsem zakládal mulťák a nechápal jsem, kde nastavím obtížnost. A pak mě došlo, že tu obtížnost nastavím, respektive nenastavím, protože ona se kopíruje z toho obecného nastavení, který máš v menu. Tak jsem tam nastavil medium a založil jsem něco. A teď tam mám easy. No tak je to trochu škoda, na druhou stranu aspoň jste si užili easy v popředí. A to se vyplatí. A i tak jsem dělal chyby, ale spíš ze zbrklosti, než čehokoliv jinýho. No dobrá. Myslím, že způsobem se dá říct, že oni přece jenom na té pušce mají optiku, no, tak... Zase jako, už tohle je asi příliš, no, je pravda, že jsem nikdy neviděl, jak ta optika zvětšuje. Nebo možná to ani není optika, jenom je to vlastně kolečku, aby tam líp viděli, i když to si nemyslím. Na to, jak je ten terč malej, tak bych předpokládal, kam jdete, vole? Tak bych předpokládal, že nějaký zoom tam bude. To by se dalo vygooglit. Což někdo udělá a bude v komentářích fire se zvýšeným prstem. No tak to jsem prokaučoval. Nevadí. Jo, minus 18, skvěle, skvěle, skvěle. Důležitý je, že se držím první pětky. Či vidět, moje lyže začaly fungovat. Děkuju servisu, vybral jsem si ty lyže skvělé. A aniž bych se moc snažil, tak jsem první. To se ale může ještě 4x změnit. No, už jenom 3x. A pak je ten individuál, že? Ty brďo, no dobrá, ale tak dáme to, ať to máme celý hotový. A teď nám zbývají poslední dva, chtěl jsem říct svěťáky, ale poslední dvě zastávky na další díl, s tím, že tam bude, že jo, postup, doufám, zaklepu to, postup do Ivu Cupu a rozdělování těch bodů. Jsem na jedničce, heč. Ne na dlouho. Se divím. Tak to jsem zase neúplně, ale kouká Sinapov 0, Milar 1, Ranta 0, ten Ital taky. Zase já mám dobrý teďka líže, takže já je budu dohánět relativně. Tak jsem se pátý, no tak to jsem vyjížděl i předtím. Kam spěcháš, Slováku? No, tak já budu spěchat taky teda. Hlavně nejde do té zatáčky, jo? Čtvrtý, třetí, druhý místo, jo, ta jednička malinko ujela. Ale zase nic, co by bylo tak nějak jako... Takže zase jak maká Slovačisko, hasila, kam jedeš? Musíme spolupracovat, ty brňo. I když tady se moc nedá spolupracovat, no, to je pravda. Něco jako hák neexistuje. Nebo jízda v háku.
Bionicle je sada lega. Která mě nikdy... Češe, něco vám řeknu, to jsem vám možná ještě neříkal. Mě nikdy nebavil Lego Technic. Nikdy. Já nevím proč, možná protože nemám nějaký základ ten technický, ale mě Lego Technic nebavil. Musíte teda vzít v potaz, že já jsem odkojený Legem z 90. let. Které když porovnám s dnešním Legem, tak si říkám, že to dnešní Lego je šíleně jednoduchý. Protože Lego 90. let, když jste stavili stěnu, tak jste to stavili jakoby z cihliček, vyloženě z cihliček, jo. A nebo aspoň z částí takových velkých podlouhlých cihel. Zatímco už tak v roce 2004 nebo tak, jsem se díval, že stěna rovná se jeden kousek celý. Jsem nechápal. Ty vole, co je, ne? Puls 160 a... Ty vogo. Ještě si koukám, že i voním. To možná měl být tohle ten vítr. Který tady nikde teda není naznačený. Ale jako neumím si jinak vysvětlit, že při pulzu 160 se mi to kejvalo, jak kdybych byl normálně v posledním tažení. Jsem šestý. Pátý, čtvrtý, třetí, druhý, jo. Tak ten první nám ujel. Naštěstí chybovali i ti přede mnou. No ale jako normální Lego, že mám tady, ještě to mám někde tady, policejní stanici a hasiče, jo, kde jste měli možnost normálně, tam byla část, a to bude asi i v dnešním Legu, že jste si mohli vytahovat normálně, ne, já mám hasičský auto, já nemám celý hasiče, mám hasičský auto. Že jste si mohli vytahovat ty hadice, ne? Že tam byl skutečně provázek s tou hadičkou a mohli jste si to vytahovat a dávat to těm postavičkám do ruky. První Lego, takový sofistikovanější, na který si pamatuju, který jsem měl, bylo takový policejní auto, ale velký policejní, jakoby s... jak bych to nazval? Jako normálně jakoby předek, taháč a na tom velký... No... Já nechci říct maringotka, protože to sní debilně. Ale svým způsobem jo. A tam měli jakoby policajti, jakoby radar a tak dál, ne. Bylo to sofistikovaný jak blázen. A to je nejstarší Lego, sofistikovanější, jaký propracovanější, který si pamatuju. Samozřejmě to nejstarší Lego, který si pamatuju, že jsem měl, je čaroděj s nějakým takovým svým doupětem. A to je myslím všechno. Co tam bylo. To byl takový malinkatý Lego. Pak jsem měl celou policejní stanici i s vězením, kde dokonce se dalo odpálit jako bok toho vězení, jo, protože to vězení bylo jakože na ostrově a bylo to, dalo se to odpálit, že ten vězeň jako utekl, ale byl k tomu žralok, takže ho sežral ten žralok a bylo taky policejní auto. Potom ještě jsem měl benzínku, oktanovou samozřejmě, a to vám řeknu zajímavost, hned jak dostřílím. Těsně, ale hasila udělal taky chybu. A koukám, že ti za náma udělali tři. No taková zajímavost. Furt to tady mám poskládaný, ne? Protože to mám ve vitríně nad CDčkama. A díval jsem se, ale to už asi tak 10 let zpátky jsem se díval, že ta nálepka oktán, ne? Už se totálně rozpadla. Normálně úplně vypustila. Jo, je to takový odchlíplý, rozpadající se, kdybych se toho dotkl, tak se to začne celý rozpadat. Něco jako máte třeba ty sáčky. Umělý, jo. Nebo respektive mikrotedonový. Tak úplně stejně se rozpadají po nějakou dobu, protože mám třeba některé věci zablených v sáčku, ne? Třeba Tesco sáček. Dokonce mám ještě pozor, Kmart sáček. No ale mám to zabalený v tom sáčku a teď jsem na to šáhl třeba po 10 letech a zjistil jsem, že ten sáček je rozpadlý na takový malinký pidižvíky. No taky malý kousičky, jakoby šupinky, že to šupinatí ten sáček, vy to asi znáte. Tak úplně stejně se rozpadá i ta nálepka oktan, kterou to mělo. Co ještě jsem měl? Jo, měl jsem indiánskou, jednu indiánský týpí. Kde skutečně si dali tu práci, že dali normálně látku na obalení toho TP, ne?
A zároveň s tím jsem měl i Divoký západ, kde bylo vězení. Ne, počkej, kecám. Kecám. V tom vězení na Divokém západu se dalo odpálit bok toho vězení, když jste tam narvali dynamit, jakoby kostičku s dynamitem dovnitř, tak se to odpálil bok a vedle toho byl šerifův salon. Jo, zatímco u toho vězení policejního, tam se jenom dalo něco odklopit, vyhrál jsem mimochodem, dalo se tam něco odklopit a on jakoby vylezl z toho vězení, jakože se podkopal. Jo, takhle to bylo, ano. Pak jsem ještě, počkat, co tady ještě mám poskladanýho za sebou? Jo, tady je přesně příklad, teď se otáčím a tady je přesně příklad toho zjednodušení lega. To bylo tak někdy v roce 2001, 2002 jsem dostal banku, ne? Říkáš si super, jenže ta banka je zjednodušená v tom stylu, že jedna ta stěna té banky je celá kostička už. To je velký jako prase. Bych vám to mohl někdy ukázat. K tomu bylo ještě auto bankovní. Co tady mám? Jo, ještě tady mám nějaký piráty, nějaký jeskyně, že se odkrývá lebka. Tady zrovna koukám na tu benzínku, na tu benzínovou stanici. Jo, ten domeček té ženské. To je jedno taky z nejstarších leg, který si pamatuju. K té benzínce byl vrtulník ještě. Mám loď, která fakt vplouvala. Jakože skutečně, když to dáte do vody, tak to normálně pluje. Tady mám mimochodem Formuli 1 v Chevy. Ještě mám doma, nebo někde je Cheva, ještě jednu mám. A ještě tady, jo, televize, jo, mám vrtulník a televizní a k tomu auto televizní. Jo, vyhrál jsem, jo. A teď je individuál, tak ještě stihneme ten individuál, asi jo, ať to ukáž, jak to je. Kolik jsem teď odjel? 1, 2, 3, 4, 5, 6. No, ještě stihneme ten individuál. Je chladno a sněží. Pokud to zvíře nebude stávat, jakože by nemuselo, to už je moc chladno. Zkusíme tady toto. A počkej, sněží. Dáme toto. Nuclear Carbon 2. Tak vytrvalostní. Začíná to krupčí, gratuluju. Bych vám někdy teoreticky to Lego mohl ukázat, ale samozřejmě ty velký, třeba tu policejní stanici. Mám tady to policejní auto poskládaný. Nemám? Já ho nemám poskládaný. Jo, mám tady ještě přívěs dopravní, ale to úplně není. Já to policejní auto mám zbalený. A někde v krabici je, s návodem. No, v krabici, v sáčku dost pravděpodobně. Tak jedem. To mě docela mrzí, že to velký policejní auto, jsem si myslel, že mám poskládaný a ono tady není. No to je jedno. Ale někdy bych vám to mohl ukázat. Zvlášť těm, kteří jsou zvyklí na současný Lego, to asi přijde šíleně komplikovaný. Ale úplně nevím, jak bych natáčel, třeba že bych skládal to Lego. Ty jo, normálně Jiřa ve 32 letech si začne skládat Lego. Mám od toho... Jo, a víte, co mám? Víte, co ještě mám a co jsem vám neřekl? Fotbal. To bylo někdy v roce... No, k čemu to bylo? Bylo to k mistrovství světa 2006. Ale byla etapa Lega, že oni začali dělat fotbal se Zidanem. A já vím, že jsem měl, myslím, tribunu. Měl jsem 100% tribunu. A pak mě rodiče koupili... Čau, mimochodem, Čechu. A pak mě rodiče koupili skutečně ten celý fotbal. Jo, a to není jen tak, jako že lol, poskládáš si fotbal, ale to se skutečně dalo hrát, jestli znáte tu stolní hru, fotbal, tak úplně stejně to fungovalo. A ještě k tomu se dalo dokupovat spousta dalších číčovin, to byla série normálně jak prase, že tam byly nějaký trénink, samozřejmě ty všechny tribuny jste si mohli poskládat. Bylo to k mistrovství světa 2006, to udělali, nebo dřív. 2004 třeba euro.
Nevím, člověče, ale to je asi celkem jedno. Byla tam tribuny, jste si mohli poskládat. Mohli jste třeba dokonce ty, jakoby ta hrát, ten stolní fotbal, když to tak řeknu, se dal poskládat tím způsobem, že jste mohli hrát jakoby různý varianty. Nemuseli jste jenom střílet na jednu bránu, ale mohli jste třeba udělat jakože jenom penalty nebo tak. Já to zkusím najít a dát to do popisku. Jakože, jestli to najdu na internetu, jak to vypadalo. Nesmím zapomínat, že jdu individuál. To jsem si teďka vybavil, to bylo hustý normálně. To bylo úplně brutální, jako v tu dobu. Samozřejmě stolní fotbal, jakoby tu ten herní mám, a i tady mám hokej. Na ten hokej už 20 let pokládám svoje oblečení, na tu krabici. Ale já mám jenom takový ten malý hokej, protože vím, že existoval ještě takový ten větší hokej, propracovanější. Ten nemám teda, no já mám ten jenom ten obyčejný. Ale tenkrát z toho lega, to jsem úplně šíleně chtěl, jo a taky jsem chtěl tenkrát, a to mi rodiče nekoupili, já jsem fňukal. Že existovala možnost natáčet si, jakoby na kameru lego. Jo, že lego udělalo kameru, která jí dělalo snímky. A v podstatě jste jako potom to mohli dát do počítače a udělat z toho jakoby film. Jo, něco jako stop animaci, nebo jak se to říká, stop motion, to myslím v angličtině. Tak jakoby takovouhle animaci jste to mohli dělat, ale to už bylo hodně, to bylo možná někdy zároveň s tím fotbalem. Jo, já nečum, já přemýšlím a nečumím, co dělám. Ty brďo, ale to si pamatuju, teď ten fotbal mě úplně, to tady mám pod gaučem. Normálně aj třeba tam byly udělaný branky, že jste měli síť. A samozřejmě kopačák. A k tomu ještě byly další věci, teďka nevím, jako samozřejmě ty tribuny, to je jasný, ale jo, dali se k tomu dokupovat dost možná třeba další branky jenom, jo, takže jste mohli udělat jakoby jako fotbal pro tři, že jste měli tři branky. No já se podívám, jestli se to na internetu dá někde najít, jak to vypadalo, to určitě, to není zase tak dávno. A byl tam Zidane, takže to bude asi ještě jakoby aktuální relativně. No, tak jsem věděl, že blbě vystřelím. Ale přesto jsem vystřelil. To nebude dobrý výsledek. Jsem osmej. No ještě ne, počkej po druhé střelbě, no. Jo, jsem osmej. To se mi úplně nepovedlo teď konc. Teď si říkám, jestli jsme ten klasický stolní fotbal už nevyhodili, protože on byl někde z 80. let. No tak samozřejmě, to, když v 90. jste měli spoustu věcí z 80. let, to vám dnešní generaci to přijde úplně nesmyslný. Ale vy, co jste moji vrstevníci, si myslím úplně bez problémů, mě se chytáte, jo. To hráli červení proti žlutým, myslím. Jo a to samozřejmě, to nebyl takovej ten stolní fotbal, že máte páčky. A jakoby točíte s těma páčkama, ne, to bylo takovej i v případě toho lega, že jakoby máte toho fotbalistu a chytnete ho, zatáhnete za něho, to bych se měl jako asi soustředit na ty sjezdy, zatáhnete na to a jakoby kopete a pustíte to, jo, že je zakloníte a takhle střílíte, ne, že máte v ruce páčky, jako je u toho hokeje. U toho hokeje samozřejmě máte páčky, ale u toho fotbalu ne. Čau Japončíku. To bude teprve třetí střelba. Ty vogo. Ty brdo, má na to lego jsem si vzpomněl úplně hustě teď. Ale teda natáčet videa, jak skládám lego, by bylo brutální. Vůbec nevím, jak bych to dělal. A nikomu ho neprodám. Ne, je to moje, moje lego, moje. Víte, kolik se do toho investovalo? 1000, ale. Cože?
jsem asi zabil svůj závod momentálně. Už 2 minuty ztrácím. Ale když mluvím o těch tisících, já si vzpomínám, kolik tenkrát LEGO stávalo, prostě to bylo úplně nechutný. To stálo kolem 1000 třeba, některé ty větší sady. Jo, a mě to tenkrát přišlo šíleně moc a dneska vůbec nemám tušení, kolik LEGO stojí. Jo, nějaká věc objednací to z internetu neexistovalo, vždycky jsme to kupovali v Globusu. V Ivanovicích. Nedávno jsem tam byl, asi tak 14 dní zpátky. Já jsem úplně v šoku, jak to tam vypadá. Protože já si pamatuju, že tam byla jenom ta horní část, tam jezdili jsme tam autobusem. A vůbec mě nikdy v životě by nenapadlo, tam třeba kde bylo dole zahradnictví, jo, který potom nakonec bylo, nebylo. Teď jsou tam obchody, jak je třeba ve Vaňkovce, já jsem na to koukal, říkám, nebo dobře, pro Pražáky na Florenci, ne počkat, to není Florenc, kde je to výstaviště? Je to Florenc? Myslím, že jo. A když tam nejsou obchody, tak to jsem řekl pitomost, tam je výstaviště. No dobře, no, tak kdybych vám řekl, jak je třeba v galerii Lafayette, tak jako to jsme zase v Paříži. No ale dobře, tak ve Vaňkovce. Sorry, neznám Pražáky, respektive nevyznám se v Praze. Samozřejmě vím, kde je Karlův most a tak, ale jako nějaký velký obchod. Tam máte velký obchod. To je určitě nějaká čičovina stejně jako v Brně bude, že jo, nějaká IKEA tam bude, vedle toho bude nějaká, ale třeba nějakou jako galerii, jak máme Vaňkovku, tak je v Praze určitě spoustu taky. Tak to jsem se do toho blbě zamotal, takže se radši vrátím zpátky k tomu. Tak by mě v životě nenapadlo, že tam něco takového někdy bude. Ale je dobrý, že ten vršek, ten samotný globus vypadá furt stejně. Samozřejmě to, ten sortiment je tam přeskládaný úplně nechutně, nevyznám se v tom. Dobře ostřílený terč. Pokud dám nulu, tak mám ještě šanci aspoň malinko na dobrý výsledek. Super. No ale ten sortiment je tam přeskládaný už úplně nechutně, jo. Vůbec nevyznám se, nevím, co dělám, kde jsem. Jsem 10. No tak teoreticky... Krupčík hezky zastřílel. Teoreticky by to šlo. Ale vzpomínám si, že vždycky mě rodiče nechali na začátku, když jsme tam jezdili, tak mě nechávali v sekci LEGO. A věděli, že mě tam najdou, protože mě nebavilo chodit po obchodě, vole, nakupuju. Já jsem se dostal u LEGO, tam jsem slintal nad LEGEM. Vždycky, mami, kup mi! Ne. Ne, nedostaneš to. A pak jsem to třeba dostal k narozeninám. No ale, chci říct, tak mě nechávali v sekci LEGO, pak mě nechávali, protože sekce LEGO začínala být jako činnáti menší, tak mě nechávali v sekci knížek. A tam prostě tady budeš a my pro tebe přijdeme. Jo, já jsem si mezi tím přečetl nějakou knížku, nebo spíš prolistoval. Nejčastěji děsivé dějiny, jsem to projel. A říkám, já teď si k narozeninám, fňuk. Samozřejmě jsem nebrečel, ale jako takhle jsem jako škevral, ne? A ona, jo, ne. A teď, když jsem byl v tom Globusu, tak jsem si říkal, no tak zavzpomínám, hledám sekci knížky. Ty bro, tam byly 2 regálky trapný, říkám, co to je, já si vzpomínám před 20 lety, že to byla celá sekce knihovna, ne? Říkám, ty vogo, to už je prostě smutný, až pomalu. A tak chápu, dneska se to objednává přes internet, takovýhle knížky. Beru. Mně to nevyjde, a těsně mě to nevyšlo, škoda. 52 vteřin, no tak na to, že jsem ztratil 2 minuty, tak možná do té 10 bych mohl být. 6., 7. A je. 7. jsem skončil. Tyščenko, sakra, ten je přede mnou. Ten měl 4-0, no, tak to chápu. Žemlička. Ten je třetí. Tak uvidíme, možná se nějakým způsobem posunu, ale už mám velký hlad, takže já jdu okamžitě snídat. V Salt Lake City to taková normálně olympijská sekce. Kaš? Jo, to je jasně, a potom je v Canmore, dobře, no. No, Canmore spíš. Ne, výsledky ne, já chci total score tady. 754 bodů. Cheng klesl. Mám náskok nějakých, dejme tomu, 47 bodů. Ale zase ty Cheng'a jsem docela stáhl. Na to, že on vyhrál teďka, tak jsem ho stáhl.
na 12 bodů, na 12 bodů. I když on vede v individuálu, vede docela suverénně. Já jsem na tom dobře v masáku. Stíhačka i ve sprintu taky to není špatný. Samozřejmě štafetu nemáme. A tady medaile. Europe Cupu 2, 3, 1, to je asi jenom moje, že? Ne. I když jo, možná jo. Protože tyhle dvě medaile jsem získal, že jo, v tom Ibu Cupu. Ano, jako v tom šampionátě, to jsem šel špatně tady. Tak teoreticky možná, jo, tady je 2, 2, 1, tak jednu medaili má někdo naší další. Jo, Žemlíčka vlastně teď byl druhý, jasně. Sokrates Nestonec nás drtí docela suše. Jaký má hodnocení, jen tak pro zajímavost? 72, takže takhle bych měl přesně jezdit i já, jo. On má 27 a já mám 4, já mám 24. A vypadám sympatičtěji, bych rád řekl. Tady na tyhle borce jako, no tak vemte si, moje hodnocení 74, tak bych se pohyboval někde tady, s Adamem Václavíkem. Takže příště, mějte se krásně, budeme jezdit v Salt Lake City, bude tam mrznout a uvidíme, jak se vypořádáme.